Poslední reprezentační přestávka tohoto roku je za námi a v sobotu nás čeká 8. kolo Fortuna ligy. Od 6:30 se představíme na hřišti Opavy. Ta je 15. v tabulce, ale v posledních dvou domácích zápasech vyhrála. Je strašně těžké něco odhadovat, vlastně, protože vlastně Opava odehrála jedno soutěžní utkání za posledních zhruba měsíc a půl. A těžký odhadov, v jakém rozpoložení budou. Samozřejmě tam došlo zase k nějaké obměně toho kádru, je tam vlastně teďka vlastně nový trenér od nové sezóny, takže je to, si myslím, zápas, na který si musí dát pozor, protože my jsme tam loni vlastně odehráli nejhorší nebo podali nejhorší výkon v sezóně, kdy jsme remizovali vlastně 1-1 proti soupeři, který hrál v deseti, a moc nám tam ten zápas to Opavě doma prostě vyhovuje, kdy oni se soustředí velice prostě na defenzivu, jako je bojovný agresivní výkon a chodí do těch rychlých protiútoků. Více mi to personální obsazení, ještě nějaký kosmetický změny je vlastně stejný, takže já očekávám vlastně stejný zápas v tom, že my budeme vlastně dobývat branku toho soupeře. Soupeř většinou hraje na tři stopery, někdy vlastně na pět obránců v té obrané fázi, takže ještě uvidíme, jaký bude terén, jaký bude hřiště a v jakém rozpoložení se nám vrátí vlastně ještě některý hráči, protože dneska ještě nejsme komplet. A uvidíme, jak vlastně Opava se vyrovnala s tou vlastně dlouhou herní pauzou. Opava doma je nepříjemná, vlastně celá hra. Když jsem tam hrál naposled, tak vím, že ta hra Opavy se hodně odvíjí od standardek Pavla Zavadila. On té celé hře Opavy dává hlavní myšlenku, takže myslím si, že Alfa Omega dá si pozor na Pavla Zavadila. V minulé sezóně se Šívaní v Opavě remizovali 1-1, takže mají soupeři v sobotu co vracet a navíc rozhodně nechtějí pustit první místo v tabulce. My jsme tam hráli dva, vlastně jsme vyhráli 3-2, když jsme otáčeli vlastně zápas vlastně z 2-1 na 3-2, velice těžký zápas, po druhý jsme si udělali těžký my sami, protože jsme vedli 1-0 a soupeř v deseti, říkám, ten výkon byl vlastně potom takový tragikomický druhý poločas, takže my jsme tam zatím ani jednou nepodali úplně nějaký top výkon, takže je to prostě zápas venku soupeře vlastně na Moravě, který bude určitě hodně namotivovaný, takže čeká nás nic jednoduchýho, všichni že to určitě nepodceňujeme, protože je to po repropauze a vždycky víme, jak se těžko rozbíháme, jaký ty výkony jsou kostrbatý a nás pak čeká vlastně sled rychlejch zápasů po sobě, takže my se potřebujeme co nejrychleji dostat do té provozní teploty. Teď byla trošku výhoda, že těch hráčů tady bylo víc, takže se nám to skládá trošku líp tomu z toho, takže prostě je to ligový zápas v lize, no, říkám vždycky, v lize může každý s každým ztratit a my tam za A potřebujeme bodovat a za B taky po dlouhé době předvést dobrý herní výkon. Určitě nás teďkon v následujících dnech čeká, budeme se připravovat na hru Opavy a uvidíme, co trenéři vymyslí, a každopádně, jestli se ten poslední výsledek v Opavě nepovede, tak jim máme co vracet určitě. Řada hráčů se vrací z reprezentačního srazu, několik slávistů pak po koronavirové karanténě. Další zase předvedli dobré výkony v minulých zápasech. Jak moc bude těžké skládat základní sestavu pro sobotní utkání? Hrajeme v sobotu a si myslím, o tom definitivním složení budeme vědět jakoby v pátek, protože dneska večer ještě kluci hrajou za nároďák, takže budeme čekat, kdo bude hrát a v jakém stavu se vlastně vrátí. Někteří kluci se vracejí po covidu, ten průběh měli různý. Někdo se vrací vlastně po velkém výpadku, někoho to úplně zasáhlo, že každý je na tom úplně jinak, takže navíc zítra máme další testy, takže něco připraveného máme, v nějakém složení trénujeme, ale myslím si, že v pátek se definitivně rozhodne, jestli nám ještě někdo nevypadne a v pátek uvidíme, v jakém stavu jsou ty kluci, kteří dneska večer budou hrát. Myslím si, že Slavia a tenhle ten problém, že hráči odjíždí na reprezentaci a i teď v té koronadobě prostě ta skladba toho týmu se mění, člověk neví pomalu, s kým může počítat a nemůže, ale zase na druhou stranu poslední výsledky ukázali trenérovi, že ty hráči, co dostali příležitost, tak se osvědčili, tak myslím si, že trenérovi dokázali zamotat hlavou, uvidíme s čím kdo Opavě vyběhne. Já musím říct, že jsem prodělal tu lehčí formu covidu, že vlastně hlavní můj příznak byl, že jsem asi na 5 dní ztratil chuť a čich a jinak to víceméně bylo v pohodě. No. Dodržel jsem 10-denní karanténu a vlastně měli jsme trošičku o víkendu volno, takže jsem se připojil až potom k mužstvu. A
cítím se v pohodě. Mimo koronavirové problémy si zranění z reprezentace přivezl David Hovorka. Po zdravotních problémech začíná lehce trénovat Ondřej Karafiát. Jak dále vypadá slavistická marotka? Když pominu ten covid, který je vlastně, to tuším, Slavy 7-8 hráčů, vlastně se po něm jako různě vrací v různém fyzickém stavu a v různém časovém úseku, tak vlastně Ondra Karafiát už trénuje s tím týmem, je to zhruba odhadem 80-90%, dělá všechno, ale ten Kutínko ještě limituje v některých, není to úplně na 100%. A drobný problémy má Laco Takáč tady z terénu, vlastně z tréninku vlastně ze včerejška. Ondra Kolář má drobný taky problémy vlastně z tréninku, takže dneska odjížděl na vyšetření. A David Hovorka, tam naštěstí to vlastně vyšetření na rezonance nepotvrdilo nějaký vážnější poranění, ale každopádně to chce, to vlastně klidový režim, takže netrénuje teďka a doufáme, že by od pondělí mohl začít. Sobotní utkání v Opavě začíná v 18.30 a v přímém přenosu ho přinese O2 TV. Všechny důležité informace k sobotnímu duelu, který se hraje bez diváku na stadionu, přineseme také na našem klubovém webu nebo sociálních sítích.